Škola DigiIn. Podcast je na Schembauera o nápadech a doporučeních, jak využívat ve školních předmětech digitální technologie. Právě posloucháte druhý díl rozhovoru s Lucí Drimlovou z Gymnázia Vídeňská v Brně. V první části jsme se bavili o speciální výuce programování na šestiletém gymnáziu a ve druhém díle si budeme povídat o klasické informatice a také umělé inteligenci. Díky moc, že nás posloucháte. Trošičku jsme opomněli ten čtyřletý obor, mm. takže ten, tam jste říkal, že vy učíte spíš, spíš tu obecnější. Spíš no, ten čtyřletý. Uh -huh. A tam jo. je to velký rozdíl oproti tomu, co uh, umí ti žáci? Uh, je rozdíl jak mezi tím šestiletým, tak tím čtyřletým a je rozdíl i v rámci toho čtyřletého, protože tam se víc pozná, kdo tu informatiku má, prostě že ji má jako předmět jako jeden z předmětů. Mm -hmm. a, mezi těma a tam vícem... už je nějaká vyšší časová dotace? Uh, je? je. Je. Vlastně my se pohybujeme teď podle nových vzdělávacích programů. Máme nastavenou dotaci dvě hodiny v prváku, dvě hodiny v druháku a pak jedna hodina ve třetíáku a jedna hodina ve čtvrtíáku. Mm -hmm. S tím, že se ty třetíák a se učí vždycky jednou za 14 dní, takže jsou to stále dvouhodinovky, ale jednou za 14 dní, takže do, do té dotace se to promítá hodina a hodina. Takže máme vlastně o, jako kdyby o rok více informatiky, než by jsme než museli mít. A když učíte informatiku na řekněme škole, která je takhle zaměřená. Uh -huh. Jako takže já si to představím, tak, že když bych šel na školu, která je zaměřená na matematiku, tak ta matematika tam bude těžší a bude tam hmm. ostřejší známkování. Hmm. Je to takhle i v té informatice u vás? No, u mě určitě ne. <laughs> Já. Není to jako ten předmět, kterýho by se žáci báli, jako že tam budou dostávat čtyřky, budou z něj propadat? Uh, to si myslím, že ne, protože já uh, jedu spíše tou zpětno, zpětnovazebním učením nebo nějakou reflekt, uh, reflexí a plním tři známky za poletí, což mi dává uh, zapovinnost jako učitelskou klasifikační řád. A kdyby bylo na mě, tak klidně dávám jenom jednu známku za to poletí protože já si myslím, že v té informatice ty úrovně a ta pestrost je prostě taková, že uh, abych ty žáky opravdu něco naučila, tak jim potřebuji dát bezpečné prostředí a není tady vyhrožovat známkou a nebo testem. Takže já spíš funguji na tom, na, na tom principu, že... Uh, Vlastně máme nějaký projekt, který má kritéria a postupně vlastně plníme uh, ty kritéria a učím prohlubujeme ty znalosti tak aby jsme mohli vlastně přidat potom ten výsledek jak mi říkal Dan Lesner v jednom dílu, co, o čem má ta známka vlastně vypovídat. Mm, mm, já za mě nevím. Je, takže je, takže já, vy to, to máte mám asi podobný, velmi, podobně, já to mám a, velmi podobně. Ale ty tři známky, které dáváte, mm, pojďme to rozebrat jako hloub. Uh -huh. Jak to probíhá? To je tak, že máte třeba nějaký uh, časový úsek, za který ohodnotíte tu práci toho, toho toho a hodnotíte to zlepšení anebo hodnotíte to uh, jeho m, přípravu, jak moc uh, do toho dává je, v úzovkách. Tak já vždycky mám nějaký nějaký uh, a ten vlastně my ním procházíme. Postupně, uh, postupně se učíme na různých úlohách, ideálně praktických, ze života nebo z nějaké, z nějaké mě, praxe. Klidně, dejte příklad. Uh, tak třeba... Co třeba dneska. Co třeba dneska? Tak dneska jsme dělali zrovna kyberbezpečnost. Zatím jsme si povídali o tom, jak, funguje phishing, jaká rizika přináší, když bychom měli hesla stejná u uživatelských účtů, takže jsme se bavili o tomto. A to je nějaký blok, který, ten kyberbezpečnostní, který je spíš vlastně naše taková jako práce, abychom, abychom tím dětskám neustále připomínali i tady to, tato rizika a vlastně, aby se v tom digitálním prostoru chovali bezpečně aby jsme je motivovali k tomu, že ty hesla, to, co platilo před dvěma lety, že stačí osmi znaké heslo, tak dneska už se doporučuje 15 znaké. A já to každý, neustále jim to vlastně se snažím omývat a bavíme se o té síle hesel, protože to se projevuje v každodenním prostě životě. A nejenom školním, ale i osobním. Takže to jsme dělali zrovna dneska, kyberbezpečnost, tak za to prostě nemají známku ale nějakým způsobem... No mě docela napadá, jak by se jim dala dát známka, kdybyste udělala phishingový test. A k tomu byste potřebovala ty jejich soukromí e-maily, jak jsme se o nich bavili na začátku. Tak tam byste věděla, jestli, jestli, jsem... jestli se nachytají nebo nenachytají. Jo, jo. Ono, ono, když to uděláte dobře, ano. tak si myslím, že pár žáků Já by se Já jsem o tom nachytala. přemýšlela, ale nechtěla jsem jít tady za tu učitelskou trošičku, na tu učitelskou hranu, nebo učitelskou, možná i za hranu. Proto, ale přemýšlím o, jed, o, o jiné věci, že si ho zkusí oni nachystat. Takže opačně, že oni budou mít za úkol si nachystat phishingový, uh, phishingový mail. Jo, jestli vlastně poznali, jestli, jestli chápou tu problematiku jo. tak, že dokážou jo. aspoň uh, nějaký uh, amatérský uh, jako uh, test. Vy... Ono dneska s příchodem AI, v podstatě jim ta AI může velmi v tomto pomoct. A je spousta nástrojů, kde můžete tady tyto phishingy nasimulovat, takže použít spíš tady tyto, než že já bych jim posílala phishingový e-mail. To, to, sice mě to napadlo v jednu chvíli, ale nešla jsem do toho zatím. Tak to byla taková jako úvodní v podstatě hodina, protože třeba některé třídy, tím, že se tam střídají po 14 dnech, jsem teprve vlastně teď poprvé, jako kdyby učila. Takže my máme teď za sebou úvodní hodiny. No a když jsme byli u toho známkování, tak je vždycky nějaký blok, ucelen, ucelenější. Třeba teď se budeme věnovat uh, práci s dokumenty, ale budeme se zaměřovat víc na typografii těch dokumentů a na to, jak zpracovávat kvalitní text. Zrovna tady toto třeba my děláme i v latechu uh, s nima, říkáme si, uh, ne, učíme se vlastně, jak ten latech používat a říkáme si uh, říkáme si na těch konkrétních příkladech. To slyším poprvé, jestli můžete říct, co je to latech, latech protože já. už jsem těch rozhovorů udělal poměrně dost, ale o latechu ještě nikdo nehovořil. Já, já. Tak tím, že oni většinou znají nějaký Word už právě třeba z těch základních škol, nebo ho běžně používají jako nástroj, tak já třeba když jdu učit a mají ho pak třeba v prváku, v druháku, ale my dneska neučíme Word, to je, to je učíme zpracovávání dokumentů, zpracovávání textu, takže nechci, aby to vyznělo tak, že učíme Word. Jo. To je takový ten teď jako. Já na... jsem říkal, že už je latek. <laughs> A takže není to o tom nástroj, je to o tom, v čem budou zpracovávat text, takže si jsou takové ty běžnější editory, se kterými oni běžně přichází do kontaktu. A když ale jsou třeba potom v tom třetí, tak tady ty běžné už tak jako znají, jo? jak s nimi pracovat, kde je používat, jak je používat a tak zkoušíme s nimi Latech. To je vlastně typografický editor, hodně dřív se používal na Linuxu. Dneska jsou ty engine dostupné i na, na Windowsech. Ale já třeba mám nejradši verzi, která je onlineová. Je to verze overleaf.com a vlastně. Tady tento typografický editor není vysivik. To znamená, že to, co já chci udělat tučně, neudělám tučně, že to vyznačím a dám tam prostě tučnost, ale musím napsat příkaz, který mě v tom, v tom prostém textu způsobí to, že pak ten text je tučný. Takže to funguje jako Wikipedie? Uh, Nebo aspoň jak fungovala? Jo, je to vlastně něco, jak třeba kdybyste psal, psal v, v webové stránky a používal tagy, tak podobně fungují i ty příkazy Latechu, takže my se tam postupně seznamujeme s tím, že teda když v tom dokumentu chci udělat nějakou změnu, tak jak to vlastně udělám potom v tom nástroji. No a pro ně je to výhoda to, že třeba ve třetíku jako oni dost často píšou nějaké seminární práce nebo středoškolskou odbornou činnost, mají práci na, jako v rámci středoškolské odborné činnosti. Takže když potom uh, píšou tady ten odborný text, tak se můžou rozhodovat, jestli zůstanou toho Wordu, Google dokumentu, anebo použijou právě ten latech. Takže jim dáváme do toho jejich dovednostního věříře další vlastně nástroj k dispozici, tak aby se mohli rozhodovat. A čím je pro ně lepší ten latech? Jakože mně to přijde uživatelsky složitější. Když to musíte uh, zadávat jako příkazy. Uh, na tagy. začátku to je složitější, vypadá to složitě, ale ten výsledek, který potom z něho vypadne, je mnohonásobně kvalitnější, protože ten latex tím, že to typografický editor, tak to sází kvalitněji. Takže uh, tam, kde Word vám uh, různě zešiřuje ty mezery, uh, nebo uh, třeba nezlomitelnou mezerou, uh, že když si to neuhlídáte a nedáte tam ten control Shift mezerník, tak prostě vám to. Tam začne odskakovat ty na koncích, na koncích řádků ty jednopísmené předloužky a spojky, tak v tom latechu to v podstatě jednou označím, to místo, a on už to udrží. On, on potom vlastně všechny ty mezery přepočítává a velmi precizně, takže ten výsledný text je opravdu poskládán jako, uh, že tam nepoznáte, jestli tam hodil mezeru a půl nebo mezeru, protože on tak přesně vypočítá, že se to chová, jak by v podstatě běžná mezera. Jo. Máte podobnou vychytávku, jak je třeba pro prezentace, kde využíváte něco jiného mm. než je ten standard, kde se právě spojuje i třeba trošičku toho programování? Ne, tady pro prezentace nemám, ale zase jim třeba rozšířujeme vějíř v tom, že můžu třeba používat kanvu pro prezentace, mm. že ne, není to jenom PowerPoint nebo, nebo tady Google prezentace, ale že vlastně zkouší, mohou používat i Kanvu. No a To se dostáváme věcice. ke grafice Aha. a ta je u vás, to se učí u vás v předmětu, anebo se to necháváte výtvarkářům a poradíte jim, nebo učíte společně s výtvarkáři uh, různé vektorové grafiky a tak dále. Vektorovou grafiku učíme, a, ale je to tak, že vlastně nám teď ještě dojíždí třídy, které vlastně. A informatice teda. No, to informatice. No. <laughs> to je to zapeklité, protože se měnily vlastně v průběhu se měnily ty vzdělávací programy a něk, vlastně teď dojíždí třídy, které jsou ještě v tom původním rámcovém vzdělávacím programu. A ty opravdu měli vektorovou grafiku, měli prostě bitmapovou grafiku a učili se opravdu zpracovávat fotky v GIMPu, třeba Inkscapeu. A teď, co najíždí ty třídy, tak už najíždí do nového ŠVP do nového podle nového rámcového vzdělávacího programu a tam toto vlastně my bychom mě, už neměli v rámci informatiky dělat přímo grafiku, ale samozřejmě si myslím, že, to, že teď jde o to najít to, tu spolupráci, jak to budeme dělat. A za mě není vůbec potížka, když se domluvím uh, s výtvarkářem, že prostě jdu s dětskama fotit a prostě nafotíme fotky a oni se pak můžou rozhodovat, jak to jako dál budou zpracovávat a jestli na to zvolí tady ten nástroj nebo nezvolí. A Zatím z výtvarkáři jsme se bavili o tom, že oni naopak jim dávají možnost pracovávat digitálně, ale dávají jim to jako jednu z možností. Takže pokud to dítě nechce jít tou digitální podobou, tak by si ji jako zvolit nemuselo. Což já jako informatička e, srdcem e, úplně nemám ráda, že by se s tím ani nesetkalo, s tím digitálním zpracováním. Takže hledáme cestu skrze třeba nějaké projekty, skrze spolupráci třeba s jinými předměty, kde třeba v chemii si potom můžou vyfotit oheň a ty fotky potom zase třeba zpracovávat v rámci té informatiky, ale není to čistě, že bychom tady učili bitmapovou grafiku a, a Inkscape. A, a v podstatě je to převrácené, že v rámci projektu třeba chci vytvořit logo a bavím se s nimi, proč bych to dělala ve vektorové grafice, a ukazujím, jim, jak by se to dalo dělat v té vektorové grafice. Ale není to tak, že bych vzala nástroj vektorové grafiky a řekla: Pojďme dělat tady vektorovou grafiku jen tak pro nic za nic a tady si v tom dějte smajlíky. Je to ten opačný přístup. Napřed potřebuji vidět pro tu úlohu, která je z toho jejich života nebo z nějakého jiného předmětu nebo z nějakého projektu a teprve pak říkat, jak by se to dalo vyřešit, ale je to jeden z návrhů samozřejmě. Vy jste v souvislosti s tím phishingem a s tou kyberbezpečností zmínila, že to není moc těžké udělat v AI. Mm -hmm. Jak pracujete s umělou inteligencí? Mm -hmm teď jako velké téma posledních měsíců, roků možná už, mm -hmm. takže děti se na to asi ptají, žáci už to asi i využívají. Jak to máte? Máte to zařazené nějak ve výuce a co by měli děti vlastně umět? Tak tady musíme rozlišit, jestli, jestli s AI pracujeme jako učitel nebo jako žáci. Pokud se budeme bavit o žácích, tak v těch nových vzdělávacích programech už ano, jsou tam, je tam zařazená AI a je tam zařazená AI vlastně jako ve, více typech nebo postupně a jak ji vlastně budeme, budeme postupně, tím, jak budou procházet těmi roky vlastně rozvíjet. A jinak AI já třeba ve svých hodinách používám úplně od začátku s tím, že jsem si žádala souhlasy vždycky rodičů. To se teď změnilo, ten přístup, ale v podstatě od začátku, co v roce 2022, prostě v listopadu 22 začal čet GPT, tak jsme nějakým způsobem s tím hnedka začali pracovat. No a jakým způsobem jste s tím jakým? začali tak pracovat? Tak začátku moc jiná možnost nebyla jako jenom vlastně skrze učitele, jako moderovaně, takže já jsem třeba jim ukazovala, jak jim rychle dokážu uh, uh, zadat úlohu z programování, takže prostě požádám ten čet GPT o vytvoření na návrhu té, toho zadání pro ně, úlohy. A pak se to postupně přesunulo, že víc a víc s příchodem těch těch Návodů od Národního pedagogického institutu, od AI dětem, tak vlastně všichni pracovali na tom, aby se to co nejvíc mohlo rozšiřovat v těch třídách. A dneska už víme, jak s tím pracovat. Víme, že k tomu nepotřebujeme souhlasy od rodičů, když to máme zařazené ve vzdělávacích programech. Víme, jak tam zpracovávat, jak tam pracovat s těmi školními účty, aby nedocházelo vlastně. Uh, ono dochází k předávání těch údajů, když se logují, ale k tomu potřebujeme potom ty souhlasy rodičů. Takže celkově se s tím uh, se na této, uh, na této, v této oblasti zapracovalo. A v podstatě teď můžeme, uh, můžeme s klidným svědomím AI používat v podstatě uh, po celé škole. A byste si vzpomněla na nějaký příklad té činnosti s AI nebo s generativní AI, s chat GPT, jo. na kterým vy vysvětlujete ty základní principy anebo nějaké pokročilé, pokročilé dovednosti nebo pokročilé funkce? Jo, určitě. Tak my se bavíme vlastně, než vůbec AI začneme pracovat, tak se bavíme o tom, jak ty modely byly trénované, že co tam vlastně se dostává za data, jaká je bezpečnost vlastně tady toho potom používání toho, těch vygenerovaných věcí, že, si, že je potřeba si ověřovat ty věci, protože prostě AI může halucinovat a vlastně nejdříve se o tom bavíme, ptám se jich na nějaké zkušenosti s AI, oni většinou už něco prostě sami zkoušeli, pak když to chci použít, nebo kde jsem to konkrétně použila třeba, tak když jsme pracovali ještě s webovými stránkama, v rámci těch, těch starších výukových programů, tak, tak tam vlastně oni to měli tvořit web a jako učitelka jsem prostě potřebovala jim nejdříve vysvětlit vůbec, jak funguje HTML, což se stalo na, takové vzor, na jedné vzorové stránce, ale tu druhou jsem říkala, no tak to už nám může pomoct AI, že? Co budeme tady dělat? Tu stejnou práci vlastně znovu, takže jsme si druhou stránku vygenerovali už pomocí AI. Jo? Takže tam byl takový ten typický příklad toho, že mi ta AI může nějakou cestu prostě ušetřit, ale musím správně zadat to zadání a uh, uh, ten prompt uh, k tomu, aby ten výstup potom měl nějaký uh, byl ve správním formátu, který já dál můžu prostě používat. Takže tam jsme si vysvětli práci s formáty a vlastně užití takové praktické, kde mě to může pomoct. A co kolegové? Vy jste říkala, že to je ta druhá oblast, který. Je používání, tvoj... no. Mm. Druhá oblast používání, když z vás cítí, že tomu rozumíte, tak přijdou za vámi a řeknou, e, hele, nauč mě to, třeba by mi to mohlo pomoct? Uh, tak, tak se to úplně neděje, ale. Co <laughs> <laughs> mi podcenil, takhle. Ale děje se to tak, že jsme nějaké, nějaké školení jsme si dělali ve ško od začátku, když prostě začala AI, tak jsme, tak jsme školili jako jedna z prvních škol. Opravdu jsme vysvětlovali, že AI je tady a že prostě se s ní nějakým způsobem budeme Taky kdo jiný? postupně učit Svatě. zacházet. Takže to se nám podařilo velmi rychle. Pak trošičku byl takový ten prostor, že jsme moc nevěděli, kudy jako jít, takže spíš někteří učitelé už zkoušeli se žáky, a právě potom přicházeli, jak to mají udělat. Takže ti potom si našli nebo přišli. Já bych třeba tady chtěla zkusit AI použít prostě tady v češtině, napadá ti něco, jak by jsme to tam třeba mohli jako zapracovat, takže jsme se o tom jako bavili, by ta AI tam mohla jako být užitečná k něčemu, aby to nebylo jenom AI pro AI zase, jo? Mhm. aby jsme si neřekli, to tady vlastně. to prostě budeme někde spát na sílu, takže jsme si počkali na nějaký projekty, a nebo na nějaké místo, kde, kde, se to dalo jako dobře uplatnit a hlavně opravdu skutečně nám to tam pomohlo. No a uh... A kolegové se postupně učí, snažíme se, snažíme se dělat interně nějaké školení. Zrovna nás další čeká zítra. Přijde dokonce Pavel Hodal za námi. S tím mám taky natočený díl. Mm -hmm. Stejně tak jako jo. s Evou Nečasovou z iniciativy ano. AI je ten, což jsem chtěl ano. taky připomenout. Ano, ano. A tak, tak Pavel Hodal zrovna přijde zítra za námi školit. A, a, budeme tentokrát vlastně z, zkoušet promptování už jako v dalších nástrojích, kromě četu GPT, který mají k dispozici v placené verzi, tak budeme zkoušet promptovat v Gemini a v Copilotovi. Takže pracujeme na tom a spíš než Hele, hele, já bych tady prostě vidím, že to umíš, chtěl bych jako s něčím poradit, tak spíš, je to na tom mám třeba nějaký nápad, a podně pomoc pomoct s tím, jak by se to třeba dalo udělat, aby to bylo OK. Prostě. Takže takhle, takhle spolupracujeme. Říká Lucie Drimlová, učitelka informatiky z Gymnázia Vídeňská v Brně. Lucie, moc díky za rozhovor. Já také děkuji za pozvání. Naše posluchače zdravím, mějte se fajn a učte s radostí. Slyšeli jste podcast Škola Digi In Jana Šembauera. Těšíme se na vás u dalších dílů.